32. minuta hry, autor úvodní branky tohoto střetnutí je domácí hráč s číslem 19, Dušan Šlanda. V 61. minutě hry upravuje skóre na 2-0 pro domácí tým hráč s číslem 22 Vladimír Hinšt. Právě skončilo mistrovské utkání 12. kola třetí třídy okresní soutěže, ve kterém domácí tým FK Drnovice B porazil hostující Habrovany 3-0.